Strana 21, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdem na to, 21,6 děleno kterým číslem rovná se 2,16. Jak na to? Číslice stejné, jenom vidím, že ta desetinná čárka, která určuje vlastně to číslo, je někde jinde. Co se mi s tou desetinou čárkou dělo? Je tady a posunula se mi sem. Posunula se o jedno desetinné místo doleva, to znamená, že dělíme, čili to tady je zapsáno a když dělíme a posune se nám desetinná čárka o jedno desetinné místo, tak dělíme něčím, co má jednu nulu, děleno deseti. 128,2 děleno kterým číslem rovná se 1,282. Takže zase podívám se, co se dělo s desetinou čárkou. Posunovala se směrem doleva, dělíme a o jedno dvě desetinné místo, čili děleno stem. Já si myslím, že princip tohoto cvičení jsem vysvětlil, tak si přerušte video a zkuste dopočítat. Za chvíli si porovnáme řešení. Máte? Tak, 353 děleno, čím rovná se 0,353 tisícin. 1, 2, 3, takže děleno tisícem. Jo? Desetinou čárku jsme měli vlastně tady a o jedno, o dvě, o tři místa. Pozor, tady je to jenom o dvě místa, desetina, takže děleno stem. Tady vlastně nulu, takhle si předepíšu, byla tady a je tady, takže děleno deseti. Já to udělám tady na tom výsledku. Že jo, tady byla a posunula se sem, takže děleno stem. 5 a vznikly tisíciny, takže děleno tisícem, 28 a vznikly také tisíciny, takže děleno tisícem. Tak, podíváme se na řešení, kontrolujeme, máme správně. A co vy? Ano? Tak, prosím vás, pamatujte si, že když dělíme deseti, pohybujeme nebo posunujeme desetinou čárkou o jedno desetinné místo doleva, dělíme stem, dvě nuly, o dvě desetinná místa doleva, dělíme tisícem o tři desetinná místa doleva.